Takže tohle je můj nový dron. Popravdě už jsem ho teda pořídil před, tuším před čtyřmi týdny, ještě když jsem byl v kempu, ale prvních pár dnů, nebo respektive ten první týden pořád pršel, takže jsem ani neměl pořádně možnost to otestovat. A když jsem teda konečně to chtěl otestovat, měl jsem trošku malou nehodu, protože jsem idiot, byla to úplně moje chyba, nemělo se to stát. Nicméně spadlo mi to takhle, já nevím, ani to nebyla vejška, bylo tak metr, možná metr něco, a spadlo mi to vlastně na jedno tady tu, na tu vrtulinu, na to rameno, nebo jak byste to nazvat, a vlastně se to malinko ohlo nahoru, takže ta vrtule pak narážela do těla a nebylo to teda úplně ideální, takže jsem se to snažil opravit. Nejdřív mi trvalo dobu, asi týden nebo dlouho, než mi přišly malinký šrubováčky, abych to mohl vlastně celý rozmontovat. A když jsem to rozmontoval, tak jsem se snažil nějakým způsobem ohnout zpátky, zkoušel jsem i vlastně nahřát takovou tou pistolí, ale nešlo to. Nešlo to prostě ohnout, takže když jsem to pak zkoušel nahřát ještě víc, že to fakt jako teďka nahřeju a ohnu to, tak se mi to vlastně celý rozstavilo, takže takže už to bylo úplně k ničemu. Takže kouknul jsem na TradeMe, což je takový český Aukro, a objednal jsem nový tady to plastové tělo, vlastně použitý odborce, který rozprodával z poškozeného drona jenom všechny díly, takže jsem to koupil celkem levně. Když mi to přišlo, tak jsem to celý, musel jsem to celý rozebrat, to znamená, tohle se dá pryč. Nejhorší je asi vlastně tenhle vrchní plast, protože tady vlastně se to musí v tady těch místech zmáčknout, kde jsou vevnitř takové zámečky, a musí se to zmáčknout tak, že si fakt jako myslí, že to prostě praskne, že to prostě poškodíš, což je takový docela nepohodlný, ale to mi na tom přišlo asi úplně nejhorší, protože to fakt musí zmáčknout tak brutálně, aby to prostě vyskočilo z těch zámečků, a je to takový tak na hraně, aby tě to vlastně celý neprasklo a nemusel to zase koupit celý nový. Takže tohle celý dát pryč, celý to rozmontovat, všechno úplně pryč, všechno. A dal jsem to vlastně do toho nového těla. A když jsem pak vlastně už tam měl všechno vevnitř, a tady jsem vlastně ty motory jsou na kabliku, a když jsem je dával zpátky, že na šrubu, tak jsem zjistil, že to usazení na ty motory je jiný, že pak jsem teda zjistil, že to tělo vlastně byla starší generace, takže mi to bylo zase úplně k ničemu, nefungovalo to. Takže až když jsem přijel sem, tak před pár dny mi přišlo úplně nový tělo, co jsem se objednal, a dal jsem to dohromady celý, plus ještě tady v těch nohách jsou antény, a v tady ty jedný je ještě kompas, takže tady vede extra takový tlustý kabel, který se mi podařilo při té první výměně prostě přepálit, takže mi nefungoval kompas, takže to jsem ještě musel celý nějakým způsobem dát dohromady, obvázal jsem to páskou a funguje to. Včera už, nebo před pár dny už jsem to zkoušel trošku, a popravdě nemůžu uvěřit tomu, že se mi to podařilo dát dohromady, protože to bylo hrozný, už bych to v životě nechtěl dát.
zlítnout.